3, 2, 1, startujeme. Most. Hezky. Tak Teď na tohle jsem zvědavý, na tohle část jsem zvědavý. Možná víc než do jiných. Jako je to přijde jméno tomu mostu, nebo mosty a druhý. Pokračuj, A to druhý, Noigi. ukaž to druhý, ukaž to druhý. Noigi, pokračuj, tohle bylo dobrý. Do prdele. Moc do prdele. Tak to jo. Včera to si do večer poslouchá. Kurva, co si dělá? Jdeš? Mluví, Kdy je ten čas, Pazi? říkáš, křičíš. Pazi, kdy je ten čas? Tak se do toho vžij, jako by to bylo opravdu a musí to pochopit. Ale já nevím, k čemu to je. Druhý, no, a co to je? Ještě chvíli. Tak konec, no. Konec. Most vzdechu. Kdyby se do toho opřela trochu. Jo?